postřihu toho nejdůležitějšího. Začneme v čase 2.42 a touhle trefou Daniela Vachotky, který procedil kotouč mezi betony Juraje Šimbocha, který dnes začal v brance Fítku Místku, ale moc dlouho v ní nezůstal, protože už v čase 10.47 inkasoval po druhé zase mezi betony, to když se trefil David Kohout. Šumperk vedl 2-0 díky využité přesilové hře. No a o půl minutky později Denis Kindl takhle lacině propálil Šimbocha i po druhé. Trefil se někam nad jeho rameno a ještě opřel kotouč o tyčku. Bylo to 3-0, Šimboch pustil do branky Foltána, jenže ten inkasoval hned z kraje druhé třetiny. Lukáš Žalčík ve vlastním oslabení v čase 21-29 zvýšil na 4-0. No a pak začali dávat góly také domácí. Nejprve využitá přesilová hra na hození Petrka na Hulklimši, který z rany brankoviště dokázal srazit kotouč za záda do Lejše. Bylo to 1-4. Pak přišel čas 24-45 a jemná teč Víta Christova, který snížil na 2-4. Zdálo se, že se domácí nadechují, jenže přišel další šok. Aleš Furch umlčel halu Polárka. Šumperk vedl 5-2 v čase 26-57. Jenže ze strany hostů už to bylo vše a pak už dávali gól jen domácí. Michal Matyáško, jedním z hrdinů tohoto zápasu, čas 35-40 a snížení na 3-5. No a pak tenhle moment, oficiálně vedený v čase 39-59. Ale bylo to opravdu o setinky, jak ukazovaly i naše opakované záběry. Těžko říct, jestli domácí dotlačili gól včas, ale ta branka platila a tak přišel velký obrat. Nejprve David Bartoš, čase 43-51, vyrovnal na 5-5, no a největším hrdinou zápasu je Jakub Teper, který v čase 56-05 poslal kotouč do levého horního hrušku, otočil vývoj zápasu. Fídek Místek pak ubránil i velice nepříjemnou powerplay Šumperka. Viděli jsme nádherný hokej se šťastným koncem pro domácí.